Dikrajovátko na Anděla, Čerta a Mikuláše má ve své sbírce asi každá česká perníkářka. A samozřejmě má i spousta z nás, co zdobíme jen tak pro zábavu. Zároveň se ale jedná o vykrajovátka, která většinou odložíme stranou a nepoužijeme je, ani když je k tomu 5. prosince příležitost. Je to z toho důvodu, že se poměrně těžko zdobí, a to především kvůli obličejovým rysům všech 3 postaviček. Letos jsem se rozhodla, že se přemůžu a postavičky po dlouhé době zase zkusím. A jelikož se mi do obličejů samozřejmě také nechtělo, tak jsem našla jednoduché řešení. Obličeje zkrátka nedělat vůbec. Chvíli jsem musela experimentovat, než jsem našla 3 způsoby zdobení, které by se mi líbily, ale nakonec jsem s výsledkem docela spokojená. Nejdříve jsem zkoušela barevnou variantu zdobení a pak mě napadlo, že zkusím i moji oblíbenou klasiku, a to perníčky slepované povidly či marmeládou. Pokud se pro ně rozhodnete také, vyválejte si velmi tenké těsto, abyste po slepení neměli moc vysoké perníčky. Povidla by mezi nimi totiž nebyla moc cítit. U této povidlové varianty jsem chtěla docílit jen decentního zdobení, tak jsem se rozhodla pro hnědou polevu na světlém těstě. Více už asi není potřeba vysvětlovat, jelikož vzor je jen jednoduchý linkový a nekombinuje žádné složité techniky. Možná na závěr ještě stojí za zmínku malý tip. Pokud si chcete ušetřit spoustu nervů při slepování perníčku či cukroví povidly a marmeládou, zkuste si je dát do zdobícího sáčku s cukrářskou špičkou. Slepování jde potom o hodně rychleji.